Dnes to bude o tom obrovském a tak trochu neviditelném stroji, který tiše běží na pozadí našeho každodenního života. Řeč je, jak už asi tušíte, o českém státu a jeho veřejné správě. Spousta z nás si pod tím představí jen nekonečné papírování, fronty a razítka, že? Ale ve skutečnosti jde o neuvěřitelně propracovaný systém, bez kterého by to prostě nešlo. Takže pojďme se do toho rovnou pustit a celý tenhle mechanismus krok za krokem dekódovat v dnešním rozboru. Schválně, zkusme si na malou chvíli představit jednu věc. Co by se stalo, kdyby celá veřejná správa prostě ze dne na den zmizela? Odpověď je docela děsivá. Během pár hodin by nastal naprostý chaos. Na křižovatkách by přestaly fungovat semafory, nikdo by nevyvážel odpadky, školy by zůstaly zavřené a co hůř, v případě nouze by nedorazila policie ani záchranka. Je zkrátka naprosto klíčové si uvědomit, že úřady fakt nejsou jen nějaká nudná byrokracie. Je to ten absolutně vitální základ pro bezpečnost, zdraví a vůbec celkové fungování našeho moderního světa. Abychom si tenhle docela složitý systém co nejlépe uspořádali, rozdělili jsme si to dnes do 5 jasných kroků. Úplně nejdřív si řekneme, co to ta veřejná správa vlastně je. Následně mrkneme na centrální moc a její instituce, pak se stoupíme o patroníž do krajů a obcí. Ve 4. části si ukážeme, jak fungují služby a bezpečnost státu a na samý závěr, a to je možná vůbec to nejdůležitější, si rozebereme práva občana a jak jednat s úřady. Tak jo, jdeme na část první. Co je to vlastně ta veřejná správa? Celý ten systém má totiž takové pomyslné DNA složené ze 2 úplně odlišných větví a je hrozně důležité je od sebe umět rozeznat. Ta první větev, to je státní správa. Tady stát diktuje pravidla zhora dolů. Jde o přísně hierarchický systém ministerstev a úřadů, který je pevně svázaný zákony. Druhá větev je samospráva. A ta funguje úplně jinak, v podstatě od spodu. Jde o správu věcí na konkrétním území. Typicky to jsou naše obce a kraje, kterou si řídíme my všichni prostřednictvím volených zástupců, tedy zastupitelstev a starostů. Právě tenhle balanc, to neustálé vyvažování mezi diktátem zákona zhora a občanským řízením zdola, to je pro fungování státu absolutně určující. Přesuňme se teď do části druhé, rovnou do samotné strojovny celého mechanismu. Podíváme se na centrální moc a instituce. Úplně nahoře se pravidla pro celou zemi tvoří ve spolupráci 3 hlavních pilířů. Prezident, to je hlava státu, reprezentuje a má v rukou klíčové pravomoci, jako je třeba jmenování vlády nebo podepisování, respektive ratifikace zákonů. Pak je tu parlament. Ten se dělí na poslaneckou sněmovnu a senát a drží moc zákonodárnou. Tady se doslova tvoří a schvalují pravidla hry. No a 3. pilířem je vláda České republiky. To je ten hlavní motor výkonné moci, který řídí ministerstva a stará se o to, aby se ty schválené zákony vůbec uvedly do praxe. Je fakt zajímavé sledovat, jak se tahle výkonná moc dál štěpí. Vláda logicky nemůže řešit každý detail. A od toho tu jsou ministerstva, která mají na starosti obrovské sektory. Vezměme si třeba ministerstvo financí nebo zdravotnictví. Pod nimi pak fungují ústřední správní úřady, jako je namátkou Český statistický úřad. Ty mají sice celostátní dosah, ale zaměřují se už na úzce specifické a odborné věci. A nakonec tu máme specializované úřady. To jsou takové chirurgické nástroje státu přímo v terénu. Patří sem třeba finanční správa pro výběr daní nebo celní správa. Část 3. Kraje a obce. Ukážeme si, jak se tahle velká centrální rozhodnutí reálně propisují dolů k nám. Byrokracie v Česku totiž funguje jako taková videohra, kde instituce postupně zvyšují svou úroveň podle toho, co zrovna potřebujeme vyřídit. Je jasné, že ne každá malá vesnička může vydávat pasy, to by prostě nefungovalo efektivně. Máme proto 3 stupně. Krok 1 je takzvaná základní obec. Ta řeší lokální zeleň, úklid sněhu nebo místní kulturu. Krok 2 přichází ve chvíli, kdy potřebujeme třeba vyřídit metriku kvůli svatbě, tam už nastupuje POU, tedy obec s pověřeným obecním úřadem. No a nejvyšší liga, krok 3, jsou obce s rozšířenou působností, kterým se zkráceně říká ORP. Ty fungují jako takové malé okresy. Tam už míříme, když potřebujeme novou občanku, řidičák nebo třeba složitější stavební povolení. Tady se ale vracíme k tomu klíčovému konceptu státní správy a samosprávy, o kterém jsme mluvili na začátku. Přímo na vašem místním úřadu to má totiž 2 tváře. V rámci takzvané samostatné působnosti si obec vládne sama. Zastupitelstvo svobodně řeší, za co utratí peníze z rozpočtu, jestli postaví novou školku nebo jaký bude územní plán. Zkrátka, tady si vládne obec.
Ale pak je tu přenesená působnost a tam je úřad vlastně jen takovou prodlouženou rukou státu. Nevymýšlí si vlastní pravidla, ale striktně plní státní zákony, třeba právě při vydávání těch zmiňovaných pasů nebo při ochraně životního prostředí. Stát tu agendu prostě jen přenesl na místní úroveň, aby k tomu lidi měli blíž. Přesouváme se k části 4. Služby a bezpečnost státu. O čem to bude? O tom vůbec nejhmatatelnějším, co od státu očekáváme. Často se nám totiž složky bezpečnosti pletou dohromady, ale každá má úplně jinou roli. Vezměme si Policii České republiky. To je státní složka spadající pod Ministerstvo vnitra a bojuje s těžkou kriminalitou po celé zemi. Oproti tomu městská policie vůbec pod vnitro nepatří, zřizuje si ji samotná obec a řeší se tam hlavně lokální pořádek, parkování nebo rušení nočního klidu. A pak tu máme hasičský záchranný sbor, zase státní složka a navíc absolutní základ integrovaného záchranného systému, zkráceně IZS. Ti neřeší jen požáry, ale i bouračky, úniky chemikálií nebo obrovské krize, jako jsou třeba povodně. Bezpečnost ale nejsou jen majáky a uniformy. Je to i ta gigantická sociální infrastruktura. Bez ní by se společnost dost rychle zhroutila. Jde v zásadě o 3 obrovské sektory. Prvním je sociální zabezpečení. Úřady práce a správa sociálního zabezpečení nás chrání před pádem na dno při ztrátě zaměstnání nebo ve stáří. Druhým pilířem je zdravotnictví. Díky systému veřejného zdravotního pojištění má zkrátka úplně každý garantovanou péči. No a třetím pilířem je školství, kde stát garantuje právo na vzdělání. Ministerstvo školství určuje obecní směr, ale samotné školy pak fyzicky provozují a udržují kraje a obce. Je to vlastně taková neviditelná záchranná síť pro nás všechny. A dostáváme se k závěrečné 5. části – práva občana a úřady. Až doteď jsme ten ohromný stroj pozorovali zvenčí, ale teď si ukážeme, jak můžeme sami usednout za volant. A začneme rovnou jedním absolutním hitem pro naši demokracii. Zákonem číslo 106 z roku 1999, zkráceně se mu říká 106, o svobodném přístupu k informacím. Je naprosto fascinující, jak velkou moc nám všem tenhle zákon dává. Můžeme prostě napsat na úřad a zeptat se, hele, komu jste zadali tuhle zakázku? Nebo kolik stála oprava téhle silnice? A co je na tom nejlepší, úředníci nemůžou dělat mrtvého brouka. Ze zákona mají tvrdou lhůtu 15 dní na to, aby nám odpověděli. Samozřejmě pokud nejde o tajné informace nebo GDPR. Tohle je doslova naše hlavní zbraň proti korupci a netransparentnosti. Když už pak něco s úřadem řešíme aktivně my sami, vstupujeme do takzvaného správního řízení. Není to tak, že by si úředník mohl jen tak dělat, co se mu zachce. Má to svá jasná a pevná pravidla. Všechno začíná s zahájením, buď na naši žádost, nebo to úřad spustí sám. Pak následuje dokazování, kdy se prostě sbírají fakta a podklady. Krok 3. je samotné rozhodnutí, které vždycky musí být písemné a hlavně logicky odůvodněné. A pokud s ním náhodou nesouhlasíme, nastupuje krok 4, opravné prostředky. Většinou jde o klasické odvolání. Tenhle přísný postup je tu od toho, aby nás bezpečně chránil před jakoukoliv byrokratickou zvůli. Někdy ale to klasické řízení nestačí a musíme na to jít jinak. A k tomu tu máme další mocné nástroje. Třeba stížnost. Ta se podává, když narazíme na nějaký exces arrogantního úředníka, nebo když se vyřízení našeho dokumentu vleče neúměrně dlouho. Pak je tu takzvaný podnět. Tím dáváme úřadu tip, že je někde nějaký problém, o kterém by měl vědět a co nejdřív ho řešit. Například fakt nebezpečná křižovatka v obci. A nakonec nesmíme zapomenout na petici. To je těžký kalibr, hromadný nástroj zakotvený přímo v ústavním pořádku, kdy se lidi prostě spojí, seženou podpisy a bojují za nějaký společný cíl, třeba za výstavbu nového parku. Tak a dostáváme se k úplnému jádru celého našeho rozboru. Kdybychom si dnes měli odnést jen a pouze jednu jedinou věc, tak ať je to tohle zlaté pravidlo právního státu. Zní takto. Stát může jen to, co mu zákon dovoluje. Občan může vše, co zákon nezakazuje. To ve zkratce znamená, že úřad, policie nebo jakýkoliv státní úředník si prostě nesmí vycucat pravidla z prstu. Mají jasně vytyčené mantinely zákonem. Zatímco my máme svobodu dělat cokoliv, co není výslovně zakázáno. Je to nádherný kontrast, který tvoří tlustou čáru mezi naší osobní svobodou a mocí státu. A tímhle jsme se dostali na samotný konec. Prošli jsme si docela dlouhou a spletitou cestu. Od těch úplně nejvyšších institucí státu, přes kraje a města, bezpečnostní složky, až po naše občanská práva.
Je důležité si uvědomit, že veřejná správa fakt není náš nepřítel. Je to mechanismus, který jsme si jako společnost vytvořili my sami, aby nám sloužil a pomáhal. Takže otázka úplně na závěr zní, když teď známe všechna ta naše práva a možnosti, jak moc aktivně se do řízení téhle naší vlastní demokracie budeme my všichni zapojovat. Díky moc, že jste tu se mnou u tohohle výkladu dnes byli a budu se těšit zase příště. Zůstaňme zvídaví.